Jo, pardon. Ahoj dál lidi. Já jsem v dnešním videu to teda je moje sbírka vzácných LPS. Kdyby se divili, považuji i tohle z toho pejska za vzácnýho. SHC. Teda len jednu SHC. Teda tu mačkou a jmenuje se, ospravá se teda Evelyn. SHC, která si líže tapítku. Opět mám jen lednu. A jmenuje se Lily. Sohoco, sedící sohoco. Mám dvě, takže první tuto. To je Iška. A druhou tutu. To je Kate. Liška. Mám len jednu. A jmenuje se Inka. Číkou. Prvního jezevčka mám teda tohoto a ospravá se Jessica. A druhého jezevčka mám teda Candy, ospravá se teda Candy. Co ti? Nebo spíš Basset. No, ospravá se Jenny. Bišonkou jen lednou a jmenuje se zase Jenny. Jenny. Kolie. Prvá velice známá kolie, Taylor. A ne až tak známá Kolia, jmenuje se, ospravá se Cynthia. Husky? Stejné Sandy a Cindy. A ještě lednoho a toho mám vločku. Boxery. Mám jednoho. Boškové. Mám jen jednoho. Dogy. Mám jich vela. Mínka, já nemůžu najít auto. Teda Jackson, Ben. Páram. Crystal. Nemůžu na ní dosáhnout, sakra. Jo, Lukas, James. A jako poslední Jack. Čau, čau. Jo, zapomněla jsem samozřejmě ještě tu. Takže čau, čau. Mám len jednoho. Lily. Superiéry. James a teda Jenny. Veverky. Ať si myslíte, co chcete. Podle mě jsou veverky celkem zácný. Blue a teda Rainbow. Pavučikou. Sissy. Já nevím proč, ale podle mě jsou prostě pudlíci zácný. Samantha. Nevím proč, ale považuji i ovečky za vzácný. Jenny. Kika. A jako poslední kukuř španělové. Jo, ještě jsem zapomněla na jednu dogu. A to je teda Pinky. A ještě jsem zapomněla taktéž Poletucha. Plus jsem zapomněla, nevím proč, ale Korgi. Takže Sia. Siska. A ještě perská kočka. Vyšonka. A teda kukurou, jako první je teda custom, protože ten působil ve špatném stavu. Takže Akira. A jako úplně konec můj nejvíc favorit LPS. Kate, kterou úplně miluju. A podle mě je fakt jako boží. Dobře lidi, to se by bylo z dnešního videa být všechno a u další videa čauky! Ještě jako PS, ty dva jsou můj nejoblíbenější LPS, jako úplně nejvíc oblíbení. Jsem úplně zapomněla na Jacka, takže na Jack, jako to je taky můj nejoblíbenější LPS mezi nimi těmi třemi a hodně moc se mi všichni líbí. A teda u další videa čauky!